Tomáši, mohu tě požádat o zhodnocení dnešního zápasu svými slovy. Tak myslím, že jsme si to zkazili s svýma vlastníma hloupýma chybama. Říkali jsme si, že nemůžeme pustit do vedení, že stačí hrát třeba na 0-0 a urvat to třeba i závěru, že oni jsou dobrý tým, ale udělali jsme několik chyb, což oni dokázali potrestat a vlastně neuznali nám jasný gól a myslím si, že ať je to jak chce, jak to ovlivnilo zápas. Na to jsem se přesně chtěl zeptat, na tuhle situaci ze 7. minuty, kdy vlastně i brankový rozhodčí rozsvítil červené světlo, viděl gól, ale hlavní ho neuznal. Ty jsi byl na ledě, takže jak ty jsi to viděl? No, my jsme tam vlastně tři kusy doráželi, tenky sádu to ještě nedali a já jsem to dorazil úplně jasně za brankovou čáru. Jako, bylo to úplně jasně za brankovou, nejmín 30 čísel, nevím, na co jsou tam čtyři, když to ani jeden nevidí a mrzí mě, že ani ten golman to nepřiznal, protože to musel vidět, že to byl jasný gól a ovlivnilo to zápas. Určitě to ovlivnilo zápas, protože vlastně my jsme pak neměli žádný gól, oni dali tři. Víceméně vypadalo to poměrně beznadějně, potom jsme dali dva góly, dostali jsme se zpátky do zápasu, sahli jsme po vyrovnání, ale to se bohužel nepodařilo. Nepodařilo, no, měli jsme tam přesilovku a to možná vypadalo, jako, že bychom mohli dát ještě jeden gól, protože jsme byli v laufu, ale potom jsme byli vyloučený my. Nechci to hodnotit, jestli to byl faul nebo ne, to už bychom se zase vraceli k tomu, nevím, co můžu říct a co ne, takže a oni už to proměnili, no, takže my už jsme hráli trošku vabank potom. Diváci byli asi možná trošku namyslení po tom zápase s Litoměřici, který jsme jako otočili výborně. Dneska bohužel se nám tolik nedařilo. Možná to bylo taky tím, že hlava velice dobře forčekovala, hráli docela chytře. Souhlasíš? Určitě no. Máš pravdu, oni hráli jako opravdu dobře. Jako to se asi musí říct, že oni nás napadali, asi věděli, co hrajeme my a měli nás přečtený a my jsme s ním měli dvě třetiny problémy a ta třetí třetina už nám nestačila na to, aby jsme to vyrovnali. Co teď, hodíme to za hlavu a připravíme se na pondělí? Určitě, to se prostě stane, měli jsme docela velkou sérii výher, tak v pondělí se vrátíme na tu vítěznou vlnu a bude to dobrý.